Hello my friends a po dlouhé době vítejte zpátky u strazdí a slastí Kazimíra Vopršálka. Ano, náš oblíbený Vopršálek se vrací samozřejmě i s jeho novým psem. Co se stalo minulým? Takový dojem, že jsme se zasnoubili s Kirby na prázdném pozemku, nebo to bylo ještě někdy předtím. Nemám tušit, co mě jsme zasnoubili, takže se to opravdu stalo. To Má na vůbec se nezajímá. OK, jinak jsem prakticky tak nějak úplně mimo to, co se momentálně děje. Máme psa, ano, to vím stoprocentně. Což by asi velká sranda, protože ho by muset nosit po každé ven. To by asi velmi zábavné, ale myslím, že to vopršali zvládne, protože vopršali zvládne absolutně vše, co před něj osud postaví. Jdeš zítra do práce, Kazimíra, vopršálku, jdeš. Což jež nejdeš. Moment, 8 hodin, ne, jde, aha, on je úterý, mám už je, ano, už se přehoupil den. Takže dneska jdeš do práce, nejspíš tě nepovýší, což je špatně. My no bych rád, kdyby tě povýšila, ale nemůžeme asi mít vždycky všechno to, co chceme, že Kazimír je je bezradný. To je zrovna docela špatné. A vopřed mít za pár dní narozeniny. A bude z něj již dospělý, což je absolutně úžasné. A má dnes narozeniny, takže e, bude mít i dospělého psa, což je úžasné. A všechno to bude takové krásné dní. A samozřejmě ještě se musíme v Dánsky bývají za To bude jeden z hlavních cílů samozřejmě. Posledních několik videí. Ehm Dneska to určitě nebude, protože no opět můžeme vidět, jde do práce, to je největší problém, ale ve čtvrtek nejde do práce a navíc bude den sněhové vločky, neboli Vánoce, což by byl k tomu ideální čas. Připravit jídlo, to se ti určitě splní, Kazimíre, to se ti splní hned teď, protože jste náš lívanečky a doufám, že s nimi něco neuděláš. Mám vlastně notebook, to ani nevím, že se vůbec tady dali, můžeme přeprogramovat nebo vyřešit nevyřešitelné, ale myslím, že momentálně budou stačit lívanečky se momentálně spí a přemýšlí o jakém si účastem super lide. chce ničit. Počet, co máme koně, když chce ničit? Tu máme uh, uh, kousací hračky. Máme v nějakou kousací hračku, protože já myslím, že ne. A já mám taky dojem, že to rozhodně musíme zařídit, protože jinak se stanou špatné věci, které rozhodně nechce, aby se staly. Běžte pryč, nepotřebuji žádné věci z obchodu. Potřebuji pouze tohle a kámen. No, kamen zrovna ne, pan cihláček. Co to sakra je, pan cihláček? Kdo by sakra chtěl cihlu? Ne, myslím, že ani mazici by chtěli cihlu. Solné lízátko, to také rozhodně ne. Kde nám sakra najít? Nebo to je pan cihláček? Co to potřebuje pro mazíčky, Takže tady to někde musí být. Všem kde. Nebo nestačí? No, to možná, oni možná, budou tady vidím tu kost, takže možná, že stačí, když si ji vezme tady odsuť. Ano, to by možná ono. To by možná přesně ono, takže vyjít pořád zkus vstát a podíváme se, zda to tak opravdu je. A já budu moc kliknout sem. Až tedy vstane, protože Spanky se momentálně ke stávání moc nemá. Výborně, protože už se konečně k tomuto úkonu odhodlal. Tak výborně. A... A on si z toho nemůže brát vůbec nic. To musí asi udělat Kazimír Pršálek. No, si k to můžu udělat já, můžu udělat tohle. Výborně. Takže žvíkací hračky, paráda. Ne, nebeži žvíkat židly. Chci se si vypadá, že z to toho, z toho tak neskočí natěšení, ale nic takového se konat prostě nebude. Ať si myslíš, co chceš, ale mě musím se dát jako v protože se momentálně chystá vařit a to je vždycky velice nebezpečné. V této hře, když někdo se chystá vařit, tak se okamžitě na musíte dívat, protože se může stát něco absolutně příšerného. A navíc Kazimíre za hodinu do práce. Ale to se až také nevadí, protože on to stihne, že Kazimíre ty se stihneš najíst. Tak teda ne, když tady budeš stát, jak tvrdé i, tak se rozhodně najíst nestihneš. Ano, že se spálí si jistě, Kazimíre, proč ne? Tak výborně, ale vzpěl jsem ti přání, což je úžasné. Proč ty k tomu nemůžeš přijít? Spánky Vopršaku, tady je celá ta rodina je nějaká divná, tak to posunu sem, teď už k tomu můžeš přijít. Výborně. To si tady zase tleskáš. Ano, velice se ti to povedlo. A je to dokonce velmi dobré kvality, což je úžasné, kazí to jsem rozhodně od tebe nečekal. Každopádně rozhodně doufám, že vysoké kvality, nebo jak to je, velmi dobré kvality, bude i tvá práce dneska. Protože pokud ne, bude to velice špatně, samozřejmě. Já jen doufám, že tady to potřeba cenesli se úplně dlouze, že se v nevrátí z práce, to bylo poměrně špatné. No, snad to nějak vyřeší, určitě samozřejmě nemůže náš bez jít do výtahu. Ale teoreticky by mohli jít ven zbytu. bytu. Hm, to zní jako zajímavý plán. Není tady to byl nějaký úplně úžasný plán. Ale někdy prostě musíme dělat to, co dělat musíme samozřejmě. Může jít ven z bytu nebo ne? Nebo to, tam může jít. Ok, Kazimír, co děláš? Nebudeš hrát skate, protože momentálně musíš okamžitě nastoupit do tohoto krásného červeného vozu a odejít do práce. Tvá hygiena není na velmi dobré úrovni a ta se myslím v práci nezlepší. Bylo by dobré, kdyby se zlepšila, myslím, že se nezlepší. Um, mně se na ně díje, protože nepotřebuje, nepotřeboval nahoru doplnit jídlo. Okej, OK, víš co, Kazimír to stihneš. To stihneš, nestihne už vás do výtahu. Tak to v životě nestihne. Ehm, dobře, běž do práce. Doufám, že nám zatím mezi tím spánky neumře, to bylo poměrně špatné. Snad to vydrží. Stejně jako spánky číslo dvě. Ty, ty si vidím, že jsem je pojmenoval úplně stejně, takže tady toho musíme trošku přejmenovat. Tak výborně, už se v tom asi pojď trošku vyznáme. Ty okamžitě běž jíst. Doufám, že ti opršálek připravil jídlo, protože pokud ne, tak ho asi. No, výborně, děkuji, výborně, takže nebudu muset opršálek naštěstí dělat vůbec nic, což je velice dobře. Ano, nemá vůbec žádné jídlo, což je poměrně šp... On se vrátil. On se vrátil, dámy pánové. On se vrátil domů. Prostě se vrátil domů, co děláš Kazimíre opršálku. Teď co? A počkej, Kazimíre, co to děláš? Jít do práce. Já jsem ti ani nenařídil, abys šel domů. Ano, jde pozdě do práce. Víte, proč jde pozdě do práce? Protože se prostě rozhodl, že půjde zpátky domů. Aspoň mu teda doplnil jídlo, ale stejně. Já jsem ti nenařídil, až jdeš domů. Nebo možná ano, možná jsem ti to nařídil, ale neuvědomil jsem si to. tak jako tak, musíš být trošku, jako, trošku inteligentní, Kazimíre. A nedělat přesně to, co ti řeknu. Možná jsem začal tohle, protože tam bylo, tady je tohleto. Ale já myslím, že to je jít do práce a místo toho je to jít domů. Ale to byl asi problém. Ale snad to v Opršálkovi nějak významně neskazí jeho měřič výkonu. Trošku možná ano, ale snad ne. Až tak moc. Takže myslím, že Spanky Opršálek už je absolutně perfektní, co se týče hladu. A co bude dělat nyní? No, za musím tady to dát sem, protože Opršálek to způsobí samozřejmě neuklidí, protože to je Kazimír. Takže, co ty budeš dělat tady, teď by mě zajímalo. Teď prakticky máš volno, takže co budeš dělat ve svém volném čase? Musím, počkej, zkusím, zkusím, pořídit tu, co to je, pancihláček junior. Takže pancihláček junior, co to sakra je? A může s tím vůbec něco dělat? Ne, takže pancihláček junior asi není hračka, proto je, pro je vůbec pancihláček junior? Protože podívej, kámen, esence čiré lásky, co to je? To nezní vůbec jako hračka pro domácí mazlička, to zní jako nějaký šílený vůru kámen. Nebej se, proč je nový příjem, protože nový příjem právě jsme v jiném časoprostoru. Ani si mě ustele, popřálek, to je opravdu neuvěřitelné, toto. Už mi začíná to kolést nervy. A když si tam běžíš víkat celý den, to mi absolutně nevadí. Ty Si vyřešil potřebu WC, hygienu asi nevyřešíš, pokud um, přemýšlím dobře. Což je špatně. Ale to nevadí. Kam zase nemůžeš jít, sakra, mi řekni. Běhat kolem, to můžeš dělat, můžeš běhat kolem. Ano, to je velká zábava běhat kolem. si, když to z... Zlužíte, tak spadne? Nespadnu, proč předtím tak rostomé přepadnu a teďko ne, Předtím to udělal, proč to teďko neudělal, no to je jedno, když tady běhej kolem, to může taky jako celý den. Nevím, že se tady nějak zasekává. No to je jedno, Kazimír vypadá to, že svoji hygienu nevyřeší, což je samozřejmě špatně. Tady potřeba věce také klesat, což je také celkem špatně, ale může se jí třeba vyžudat sem protože to by bylo poměrně takové špatné na sousedy, ale na sousedy nezajímají, na a pouze kazí mi opršálek. Navíc za celou dobu, co jsem tady byl v tomto bytě, jsem žádné sousedy neviděl. Za tady nikdo není, za druhé tady taky nikdo není a tady nikdo byl, ne? Ano, tady nikdo žije, ale v životě jsem u něj nebyl. Už se taky říkám, že ho navštívím asi tak čtyři díly, ale nikdy jsem se k tomu nějak nepropracoval. Ta potřeba se mi přestává líbit po někud. Hmm, ale uvidíme. Uvidíme, jestli vůbec my se zaujme vlastní... On zaujme vlastní iniciativu, dámy a pánové. A protože jsem to tam jestli nemohl nic dělat, to musíme se odnaučit, tomu se uprošá, ale k tomu odnaučit. to musí kazím vypršálek samozřejmě odnaučit. protože tady myslím bude někde ty um, posílení, pokárání, za chování jako prasátko, ano přesně tak. Ale bohužel momentálně ho posilovat nemůže vzhledem k tomu, že je v práci kde si stále ani neumil ruce, očividně, nebo co, můžeš udělat cokoliv, aby zlepšil hygienu, ale on ne, on radši bude obchodovat jako obvykle, a co cože to bude dělat? Ano, bude analyzovat hnojiva, což jeho hygienu asi srazí ještě na horší úroveň. Na to samozřejmě může to být dobře, protože jeho spolupracovníci si taky neuvědomí, že každý vopršálek je špinavý, vzhledem k tomu, že jsou špinaví všichni a tím pádem vopršálek skvěle zapadne. To je dobrá taktika vopršálku, to vypadá, to, že se jsem si původně myslel. Je absolutně úžasné. Takže když si čeních kolem. protože za chvilku od, odjde z práce. Pak v tom tě pokárá. Nevím, se ho má pokárat za hyperaktivitu. To možná... Hyperaktivitu nebo pokárání Pochvala za chování jako prasátko. Ano, jsi neskutečně šikovný. Ne, to zrovna ne. Měl bych tam vůbec jako pochvala za... Víš co, když budeš hyperaktivní, budeš běhat kolem, tak to asi není dobré. Musíš být takový Seš pes v bytě, tím pádem bych řekl, že musíš být trošku klidnější než normální pes. Ano, už koukám, že hyperaktivita už úplně zmizela. No, že špatně, ale nevadí. Se v tom, že oprošali právě teď, on odchází z práce a vydává se zpět domů. A přineslám nám 370 simoleonů, což je parální. Jděte do nálevny, nepošli do žádné nálevny. Proč bys to sakra dělal, Kazimír? Ty máš na lepší podnik než nějaká nálevna. Proč nejdeš domů? Aha, protože on už ho nemůže teď pokárat, což je špatné, tak aspoň si nech ruku, prostě běž domů, nech stůj tam někde tam, kde vůbec teď stojíš. Ano, on tady prostě bude stát před svojí prácí a bude se koukat do zdí, Mí co toho, aby šel zpátky za svým psem. Samozřejmě, až přijde k nám Kirby Vajzova, tak to už bude trochu jednodušší, protože doufám, že nebudou mít absolutně stejnou pracovní dobu, to by bylo poměrně nepříjemné. Ha, on štěká, to samozřejmě musíme také zakázat jestli to teda dá zakázat. Teď nepak, že by se to dalo zakázovat. No, Už se vzpomínám, že vždycky, když vyjede sem, tak najednou projde dveřmi salonku a tím pádem dostane vzpomínku. Jedeme po pršálku, nemáš na to celý den, musíš okamžitě vyjet nahoru a postarat se o všechno v tvé domácnosti. Takže číslo jedna, větří to už máš. Samozřejmě poté si musíš dát sprchu, protože to je velmi, velmi podstatné momentálně. Proč sexakra? k očuchávání ruky převlékáš do obleku. Já vím, že asi si myslíš, že to je velká slavnostní příležitost. Ale věř k tomu, že není. A proč si ty komprotovíš prsty místo, abys něco dělal? se tady, oni se sebou tady koukat, místo, aby něco dělal. Oni dobře víš, co prostě... Běž, Kazimíre. Hm, ano, už si vzpomínám. U jak jsem ho měl strašně rád za to, jak je velmi inteligentní. Ty začneš už trochu větší potřebu energie. Co kdyby s náhodou, místo aby se díval na roka, tak proč si třeba nejdeš spát? Proč nebeš hodný pes a nejdeš spát? Děkuji. Hodný pse. Takže zítra, zítra to by asi zajímavé, protože máme tady. Proč to není zítra? Ne, zítra máš normální volno. No to je také dobré. Normální volno samozřejmě také, že máš dva dny volna. To je úžasné, Kazimírovo pršálku, toho určitě musíme využít k dalšímu seznamování. Skribivizov a možná i na plánování s Skribivizovou. Nevím ještě jak to provedeme, jestli uděláme, nějaký super večírek, protože Kazimí Popršálek moc lidí nezná. A z toho tři jsou z Egypta, to také rozhodně není úplně nejlepší. Můžu poslat svého šéfa, to by mohlo být docela zajímavé. To by mohlo být celkem dost zajímavé, pak teda toho vůbec nevím, že znám, toho taky vůbec nevím, že znám. Ale můžeme pozvat na naši super svatbu, která se bude konat nevím kde, asi v našem bytě. A nebo si uděláme soukromou svatbu, to bude možná ještě chytřejší a hlavně mnohem jednodušší. Tak Kazimíre. A ano, si mý má narozeniny, takže si ještě užijeme, jak vyroste náš malý pes, samozřejmě. Woohoo! Úžasné dámy a pánové. Takže, eh, co není můžeme s ním, můžeme, nám, můžeme dokonce naučit kousky sedět, tak to je opravdu jít se projít do a můžeme se dokonce s ním jít procházet, což je úžasné. Moment, se tam nevejdeš, nebo co? Neříkám, že se tam nevejdeš, se tam musíš vejít, tak jako zase nejsi nějaký velký, což prostě stejně malý, tak se tam musíš prostě narvat. On nebo co ti nechce spát, nebo co? Asi se mu nechce spát. Ne, chce se mu spát, že jste... Chce... Kazimíre, co zase děláš? Hrát z počítačové hry, proč to děláš? Proč mi tady to prostě děláš? Teďko nemáš žato, teď máš, máš trochu hlad, tak si dej... Nevím, dej si mix těstoviny třeba dnes, to je úplně jedno, prostě si něco dej. A tvá energie není až tak úplně špatná, takže co potřebujeme? Potřebujeme samozřejmě zahraničení, ale je stále zima, takže ještě rozhodně ne úplně nejideálnější chvíle na zahraničení. Ale můžeš asi zručnostné zahraničení svazek 2, můžeš toho to číst, takže to budeš si číst. Hned potom teda, co si uřežeš všechny své prsty, tak si budeš číst. Pokud teda budeš moc držet tu knihu, když budeš mít všechny prsty uřezané. A to samozřejmě zase chvilku zabrat, takže to zase zrychlíme. Výborně, že si už u toho ten pult, což jsem tak nějak mohl očekávat, protože vím, máme tu čest, že jo? máme čest s kazimírem nebo pršákem, takže to se občas prostě stává, že už um, pení. se stávají těm nejlepším, jenom normální, ne, je to velmi dobrá kvalita, výborná práce Kazimíre, já jako myslel, že to sníš, nejenom, že tam prostě dáš na stůl a tím to bude končit. Ty to nejdřív sníš, pak to uklidíš tady hezky, výborně, ještě tady to se taky ne, tohle se se ten nemusí, můžeme to vyměnit, proč bych to vyměnil za 150 simulonů, ne to rozbité nebo co? Moment, proč to můžu vyměnit, to se mi nějak nezdá. Jako nevím, to nevím že bych to musel vyměňovat, ono to vypadá absolutně jako nové, proč bych to sakra měnil? Hm, nechápu. Tohle bys mohl vynést, to bys mohl vynést. Ano, to bys mohl ještě udělat. Co ještě bys mohl tady uklidit? Ehm, tady nic. Tady také. Něco si pádři, že jsi velmi čistotní dnes, což je teda ten pult. Což je o tebe takové nečekané. Teda samozřejmě, ty konci to určitě neuklidíš. To bych o tebe zase nemohl čekat. Že kazí nebo počálku. Že mě nečeká píš až takhle. Dámy a pánové, on se stal asi zázrak. On se stal povánoční zázrak na nový rok si asi dal kazím dva, protože přece vzatí, že se bude chovat lépe a bude uklízet. Protože on sám od sebe uklidil talíř. To jsme za celou dobu této série snad nikdy neviděli, co se to s pršálkem děje. No, nevadí, nebudeme dělat nějaké unáhlené závěry, třeba se to zase vrátí do standardních kolejí. Nicméně, já že příští díl nás čeká opravdu hodně zajímavý díl, protože samozřejmě nás čeká další seznamování s Kirby Možná i úplně poslední seznamování s to ještě uvidíme, jak to celé vyřešíme. Nebo nevím, jestli by mohl být svatba u, jejich, u nich doma. Nevím, oni kde bydlí. A myslím, že taky nebydlí v nějakém superdomě. No, to je zajímavé. A nebo můžeme prostě zajít do nějakého baru opět. Tentokrát se úspěšně. A v tom baru ujít nějakou extrémní super romantickou záležitost. A máme návštěvu. Samozřejmě, že pustíme návštěvu dovnitř a navštěvu, víte co, ještě si dáme pár minutek, ještě si můžeme na pár minutek, moment, jak vůbec jako nevím kam zmizel, to je on. Ne, to není, to určitě není jabloň, jsem si jistý, že tohle nevypadá jabloň. Ano, to je Mike, Mick, Mick up. Což je náš šéf, takže náš šéf nás takhle hezky navštívil. Teď už se třeba pro nás chystá nějaké zvýšení platu nebo něco, by bylo pěkné. Opračku, prosím tě, běž domů, když tam máš Mike si jo, prosím tě. Ne, než, než se přestat, než se tady přestav, protože já nevím, jak by to potom celé vypadalo. Tak, hezky k němu přijď, hezky se pozdravte. Výborně, proč nosí rukavice vevnitř, to nechápu, výborně. A... Můžu jít jako, můžeme jako pozvat domů nebo něco takového? Počkej, když půjdu já domů, půjde on za mnou nebo ne? Půjde, výborně. Nebo práce mi kusy tape. Takže ty budeš spát, což je dobře budeš spát e, tamhle, protože my asi budeme tady. společnost je trošku na nízké úrovni, takže bychom se s tebou asi měli trochu hrát, ale to se dělá dost těžce, když spíš. Takže výborně. Tak zkusíme si také sednout, zkusíme si tady sednout, sedneme si tady na gauč a budeme si povídat na gauči s Mikem Sitapem. Asi ne, protože chcete právě někam odchází. Kam jdeš Mikem Sitapem, protože až v mé ložnici. Viděli jste někdy, dámy a pánové, aby prostě přišla navštěva do vašeho bytu, aby prostě jen tak přišla, pozdravila se s vámi a šla si lehnout do postele. Šla si prostě lehnout do vaší postele a najednou si jde zdřímnout. Já jsem myslel, že si jdeme tady jako na návštěvu, co to je drzý host. Ano, vypadá, že i Kazimír Vopršálek poznal, že takhle se rozhodně nechová normální host, že prostě najednou přijde. jako by se nic nestalo a jde si zdřímnout proč rozjímáš o prostředí? Ok, víš co, Miku si tape. nech toho, prosím tě, Miku si tape. Musíme tě asi trochu vychovat, když to nezvládá tvá matka. Já mám taky pocit, že ale neslyší, když spí, Kazimíre. A, ah, výborně. víš co, běž pryč, jako. Chtěl jsem si s tebou povídat, ale vypadá to, že ty jsi na to až příliš neinteligentní, takže zatím běž pryč. Jak se může, jak může takový to člověk to dotáhnout na šéfa? Jak může být šéf člověk, který prostě přijde do bytu zaměstnance a jde se ho do jeho postele? To je prostě neuvěřitelné, no Kazimíre, víš co běž si lehnout a dámy a pánové, toto bylo eh, takové vrácení se zpět ke Kazimíru Vopršáku, je pokud jsem to vydal, ty byl samozřejmě mu nezapomněte a tam nahoru a já bych se sem prozadil, protože se a uvidíme se s ním v dalšího videa.